třetí cesta nás zavedla do Kolmáru, který leží v nejvýchodnějším francouzském regionu v Alsasku. Tento region je proslulý vynikajícími víny, které rodí vinice na svazích pohoří Vogézy. Mezi typické odrůdy tohoto regionu patří Pinot Gris, Riesling a Muscat. Nejen vínem však je člověk živ, a tak stojí za zmínku, že michelinský průvodce doporučuje v Kolmáru 16 restaurací, z toho dvě hodnocené jednou a jeden podnik dokonce dvěma hvězdami. Díky síti kanálů na říčce Lauch je původní čtvrť Koželuhů dnes poeticky nazývána Le Petit Venise, neboli Malé Benátky. První písemná zmínka je datována do roku 823, a to chartou krále Ludvíka I. Pobožného, který byl synem Karla Velikého. Název města má však římský původ a znamená holubník. Dneska máme třetí den, je velikonoční neděle. Zavítali jsme do francouzského Kolmáru, kterému se taky říká francouzské Benátky. Je to původně vlastně německé území, takže je tady spousta hrazděných staveb. Je to krásné historické město. Užijte si ten den, stejně jako my si užíváme tady ten výlet a na zdraví. V roce 1226 za vlády Friedricha II. Hohenstauf se stává Kolmár městem císařským. To přináší rozmach náboženských komunit, zejména františkánů, dominikánů a augustiniánů. Městy vévodí domy v gotickém slohu, převážně pak překrásné, všemi barvami hrající hrázděné stavby. Mezi architektonické chlouby patří bývalý strážní dům, Corps de Garde s renesančním balkonem, Maison la Dole, postavená kolem roku 350, či dům Maison de Tétés s vyřezávanými arkýřovými okny. V době naší návštěvy dominovala celému městu výzdoba s velikonoční tématikou s ohledem na právě probíhající křesťanské svátky. Kolmár se však v průběhu celého roku
stává dějištěm mnoha kulturních akcí, mezi které patří i filmový festival, Mezinárodní festival hudby a hlavně srpnový veletrh vín. Bazilika svatého Martina byla vystavěna na přelomu 13. a 14. století a je dominantou celého města. V interiéru baziliky se návštěvníkům naskýtá pohled na několik nádherných vitrážových oken ze 14. století. Obyvatelé Kolmáru dlouhodobě považují svatého Martina za katedrálu, ale ve skutečnosti jí byl pouze asi 10 let. V roce 1572 byl poničen těžkým požárem, avšak obnovy se dočkal již po 3 letech. Při posledních restaurátorských pracích v roce 1982 byly nalezeny základy původního kostela z roku 1000 a stopy jeho rozšíření z 11. a 12. století. Kolmár je i domovem mnoha muzeí, mezi něž patří třeba Muzeum Hanzy, Muzeum Bertoldiho anebo Přírodovědné a etnografické muzeum. Kolmár je též rodištěm slavného francouzského sochaře Frederika Augusta Bertoldiho, který stvořil mimo jiné sochu svobody. Muzeum Interlinde se nachází v budově bývalého kláštera ze 13. století a budově bývalých obecních lázní z roku 1906. Návštěvníkům nabízí nahlédnout do expozic archeologie, středověku, renesance, ale i moderního umění. Největším lákadlem je pak Iselheimův oltář z 16. století. V přední části slavné Maison de Tétès se nachází Muzeum Hanzy,
Zde se návštěvníci seznámí s životem a dílem slavného umělce Jean-Jacques Válce, takzvaného Hanciho. Po prohlídce nezapomeňte navštívit nádherný butik strýce Hanciho, kde si dozajista vyberete nějaký unikátní suvenýr. Musée des Jouets vítá mladé i staré návštěvníky a představuje sbírky hraček od 19. století až do současnosti. Hlavním lákadlem je pak bezesporu velkolepá železniční síť, zabírající celé jedno patro. V útrobách dominikánského kostela se ukrývá jedinečný obraz z 16. století od místního umělce Martina Schangauera s názvem Madonna v růžovém poli. V roce 1354 se Kolmár podílí jako jedno z 10 císařských měst na federaci Dekapol a tím vzniká Alsasko. V roce 1360 obdařil Karel IV. Kolmár novou ústavou, což bylo velkým vítězstvím buržoazie nad šlechtou. Uzavření Nimežovy smlouvy se stává Kolmar roku 1679 francouzským královským městem. Počínaje rokem 1753 tráví Voltaire v Kolmáru více než jeden rok. V roce 1854 si epidemie cholery vyžádá mnoho životů.
Frankfurtskou smlouvou z roku 1871 se Kolmár a celé Alsasko stávají opět součástí Německé říše, a to až do 18. listopadu 1918. Naposledy se město vrací pod francouzskou správu po krutých bojích 2. února 1945. Thank you.